Zdravím lidi, já jsem Adam a vítám vás u dalšího videa ze hry War Thunder. Než se vrhneme do bitvy, chtěl bych vám tady představit nějaký ty nový člen našeho týmu. Tohle to je Achilles, neboli Berlin Express, to už jste všichni viděli. Ale tohleto je nový Churchill Mark 7. Kdybyste někdo nepoznali rozdíl mezi Mark 7 a Mark 3. Mark 3 má jenom 57 mm kanon, hranátý dveře na trupu, když se podíváte sem. A takovouhle díru tady, jo? A taky nemá pancířovanou tu věc kolem věže. Což znamená, že Churchill Mark 7 má lepší pancíř, lepší tělo a horší dveře. Nevím, k čemu to je. Ale to není nic novýho, to je jenom vylepšený starý kokosák. To, co vám potřebuju nejvíc ukázat, je tohle. Dámy a pánové, to je Paula. Moje nový AAčko, který má jenom zepředu, jenom, konkrétně na věži, 14 mm pancíře s efektivitou 26 mm. Jenomže já, s mojím obrovským štěstím, jsem s touhletou malou slidou odrazil střelu od KV1. Takže i tahle ta malinká věcička může překvapit. A je to jen důkaz o tom, že War Thunder není jenom o těch statistikách, ale i o tom, že občas se vám to prostě povíc nemusí. Občas může být nějaká nepřesná nebo špatná střela, která prostě trefí blbě, ok? Takže jo, je to lepší než vodko. Má jenom dva členy posádky, v celkem velký motor, no spíš malej na tank, vzhledem k tomu, že tohle je jak motor ze Škodovky. Topení. A jo, je to fajn. By the way, tady to ten commander nehraje Minecraft, jo? Tohle to je hromada zásobníků. Což je pěkně divný, protože tady se to nabíjí asi po 9 zásobníkách. Má to asi 10 zásobníků, když s tím jdete do boje, ale v každém asi 400 nábojů. Minimálně. A jo, memchunking by neměl trvat dlouho. Přesně tak. Dámy a pánové, já vám řeknu takový lifehack, jo? Vždycky, když se vám dlouho načítá hra, tak si zapněte mobil a třeba se začnete koukat na nějaký video na YouTube, protože to vždycky znamená, že se to načte, jakmile ten mobil zapnete. Třeba teďka se to pořád načítá, já už jsem si dlouho nezahrál třeba tuhletu na mobilu. A přesně, teďka jsem to zapnul a najednou je tady black screen na počítači. Každopádně, toto dostat trvá. Jo, já jsem minule jsem nakousnul to, že u mých starších videí se objevily čísilka. Ale nedořekl jsem to, protože nevím, jak jsem na to zapomněl. Teďka vám to dořeknu, jo. U mých komentovaných videí budou čísla, protože to bude oficiálně jakože série, ok? Ale u mých nekomentovaných videí, což znamená, že to je něco navíc, co prostě nepatří do žádné série, čísla nebudou. Takže podle toho poznáte, jestli, jakože, jo, jestli, ne, fakt nepůjdu s tímhletím, jestli to tam komentuju, nebo ne, počkám, nestínu dát cancel, fajn. Já ani nevím, jestli ufám na Shermanu to, smokeový střely. To je jedno. My jsme s Rusákama, cože? A s Francouzema, cože? Ty vole. Cože, to je snad po 100 letech. To je poprvé v mém gameplay, co to vidíte, hej. Ty vole, konečně! Už jsem měl plný zuby toho, že vole, furt tady proti mě jezdí nějaký KVčka, T-34, občas i ISka, což je potom hrozný teror. A tamhle ty malý sračky. To je snad jediný, na co si můžu troufnout s tím, s tou Paulou. Já tomu prostě budu říkat Paula, protože zapamatovat si Mark 4? Slyším, že to je Mark 4. Jo, Mark 6, aha, tak nic. Mark 6 AAA, to je prostě složitý na zapamatování Paula prostě. Tady už se střílí. Vole. Tam je smoke, takže to šlo z toho smoku a on teďka se drhá ten smrt. Tady. Tyhle ty týpce jedou doprava, já radši pojedu za nima. A tam ještě teďka najdu, když se tam střílí. A nemá si obsazují Bčko, tam asi nevidím, co? Ne. Tam hovno vidím. Teďka vidíte to nejhorší věc na Shermanu, jeho překonávání terénu.
takhle mě ze straně zpomalila podělaná řeka. No a než tam dojedu, tak to tam té třečka obsadí. Samozřejmě, protože buď to jste proti ním a oni vám to dokazají tím, že vás ničejí totálně a vy je samozřejmě zničit vůbec nemůžete. A nebo jste s nima a oni vám to ničejí tím, že vám všechno kill stealujou a obsazují základny sami, že jo. Teďka se jim hlapám se čtyřku Gčko, ok. Jedna ta čtyřka ta si poradí ale s celou zasranou osou, vzhledem k tomu, že tohle je War Thunder, což znamená, že já můžu klidně odpálit odsáť a jet na Bčko. Jo, a on šutí za mnou. A samozřejmě, protože to tady se čtyřka tak je rychlejší než já, protože všechno je rychlejší než Sherman. Ok, to je 95, je tady taky jo, ale stejně. Tam máme jeden americký těžký tank, T-34, americká, jakože jo, ne tady ta malá sračka za mnou, ale jakože fakt kurevský tank, ne tank, jako jsou tady ty malý britky, ale prostě tank, jak má být, který mám problém prorazit i s Tigrem, a který mě dá na ránu, když mám Tiger, tak to, tak, couve. Stejně rychle, jako T-95 jde dopředu. Což je úplně hrozný, protože to protože... Tak vidíte, že T-95 je fakt pomalá. BOOM! Ty vole, skrz motor a ještě jsem mu celou posádku. To není overpower jako svině, nebojte, ok? Bravo, jaký bravo, ty vole, to je jenom zesraný pancer. To není zase tak epický. Nikoho jsem tě nezachránil, tak proč mi za to, proč mi za to jakože říkáš, že jsem strašně dobrý? A nebo to myslel na někoho jiného, ale... Já tady mám zase ego, že by mě mohli mý spojenci občas ocenit. Že většinou tahám celý tým. Ve War Thunderu zrovna ne, jo, tady jsem docela šitý, ale prostě třeba v Battlefieldu 4. Kterým... Protože 4 mi jde líp než jednička nebo 5. Tam prostě tahám vždycky celý tým a nikdo to neocení. Dneska nemám o čem kecat, tyhle, já jsem se v minulých videích vykecal už. Až mi bude konečně držet hubu, což. Tak schováme se tady za ten shooter. Tam je, oh yeah, au ne. Já věděl, že tam něco vidím. Vytěle. Virbelwind sejmul... Hellcata. Fuck sake, což znamená, že tam někde vydobelen, což by mohlo být docela easy cíl. Ah, tady to nemám rád, tady ten vehicle, to je prostě... Ah, jo, znovu jsem to už řekl, vehicle, ticho, okej. Okay. To je prostě strašně silná věc. A pak, že Italové byli slabý mrtky, ty vole. Toto vás zabije na jakoukoliv vzdálenost, z jakýhokoliv úhlu, je to prostě skvělá věcička. Že já to potom můžu klidně rozstříkat Browningem, vole. Protože M2 Browning, ona se to možná nezdá, jo, protože přece jenom je to kulomet. Jenomže ono to tady jenom to prorazí pancer Češku z boku, nevím jak ze předu, tam možná do optiky u řidiče, ale... No, u velitele tak samozřejmě taky. Možná i do kulometu, ale každopádně to prorazí z boku pancer Češku, což je hodně dobrý. Dáma, panové, vůbec ty kulomety nepodceňujte, ok? Protože oni můj včas... Vidíte tam toho sráče, jo? To je ten Virbelwind. To asi netrefí, co? Ty vole, já jsem ho ještě přestřelil, wow. Zamíšlím takhle? Úplně mě dopálí? To teda ne moje. Já chci teďka poslat, kdybych trefil ten Korsár. Ale jako lítá to fakt těsně, jenom já na ní sedu. On bez tak na tuhletu vzdálenost mi hovno udělá. Oj! Oj. Boja! Kritikál. A nemůže se hejbat. Nemůže se hejbat. Ten Browning na něj dostřelí taky. Bum. Bum. Tak ten long shot jako prase. Na tohle to přesně je Achilles udělaný. Na pořádný snipy. Tak jo. Gambí tam ještě ta breda? Kde ji nevidím. Ani nevím, kde přesně Gambila. A
normálně je na té straně. Co budu kempit taky? Mně se moc tak kempit nechce, že prostě tady, tady ten tank je udělaný na kempení, že jo? Takže bych technicky dělal to, co mám, že jo? A nebylo by to potom žádný kokotský hraní. Že vlastně kokotský hraní s touhletou věcí je, že to tam takhle najed... že to tam takhle narašu. Jenomže já prostě vždycky rašuju. Já když hraju stealth hry, tak rašuju, ok? Já prostě běhám za těma enemákama a prostě na ně vždycky naběhnu. A oni si mě potom nevšimnou, že jo? Protože jistinu sejmou, když se vůbec otočej. To je můj stealth rush prostě. Tak jo, tam někdo střílí z kulometu. Tamhle někdo střílí z kulometu. Ujky. Dostřelím tam vůbec. Dostřelím tam, dobrý. Občas když míříte takhle přes něco, tak je lepší si to ověřit takhle, protože tam máte to žlutý kolečko, že jo, prostě toho kurzoru. Takže si takhle ověříte, že tam vážně vidíte, tam aspoň strom. Nevím, jestli něco se střelilo, neviděl jsem žádnou stopovku. Já se teďka bojím spíš ze zadu, ale... Či jo, animace obsadili C-čko. Tak jo, je čas se pohrnout. Jdeme, jdeme, jdeme. What? To víš, že tam ten strom nespadnul jenom tak. Tak, kde seš ty štětko? Já vím, že tady seš. Žádný obsazování nebude, na srdci. To je, jestli to bude něco rychlého a vejde to na mě zprava, tak jsem mrtvej. I zleva jsem mrtvej, protože tady ta věc otáčí věž takhle pomalu. Takže i kdyby to byla zase na T95, tak to nejspíš nestínu otočit. Nevím, jestli se mi chce hojet hledat, protože... bude někde kempit. Oh fuck. Hajzle, a chceš, co seš? Au, au! To škrábe, hajzle. To je ta malá mrtka. Tebe nenávidím. Kdo ještě nesnaší tuhle tu malou srajdu? Oj! Oh fuck, to není malá mrtka. Boom, nice! Nemůže se hýbat? Jo, to je prorazím jenom. Wow, now that's a lot of damage. Prtele, pal. Mě se stíhne opravit, pal. To hoří? On hoří. Já jsem si myslel, že mi ho někdo vyždal chvilku. Cannon barrel, no aspoň něco. Moc jsem si teda nepomohl, zamířím trošku níž. Asi schoří, co? No, ten už schoří, tak já ho nechám být. Kill assist, aspoň že tak. Tady nic jako kill steal neexistuje, jo, dáme pánové. Kdybyste tady někdo rageoval o tom, že mám nějaký kokot vyžral kill, jako jsem teda přechokou řekl o té DC6, že mi bude vyžírat killy. Tak au! Tohle to dopadá vždycky, vždycky to schytá moje tělo, ať mě trefí kamkoliv. V tady týře dostane víc bodů ten, kdo udělal větší poškození, jo? Takže žádný, že vy dostanete 10 bodíků akorát a on pak dostane všechno jenom protože ho zabil, aby jste ho jenom poškodili. Protože když mu zabijete třeba 3 ze 4 z 5 členů posádky a on potom zabije jednoho, protože když je tady jenom jeden člověk, tak už ten tank nemůže pracovat, tak víc bodů dostanete vy i za asistenci, vy dostanete víc bodů než on za kill. Fajný, tak jo. Máme jenom jeden objektiv. Enemáci nemají žádný. To znamená, že když se mi tady povede zvítězit nad tím, co tam je, ať je to cokoliv. Jakože to je něco s tělem, takže to není to AAčko, co jsem před chvilkou viděl. Tak... tamhle, au! Tam je to AAčko, tam je to AAčko. Fuck. Přesně o tom nemluvím.
piči, já nemám komandéra, protože komandér tady ovládá to. Komandér ovládá kulomet. Já bych tuhle tu malou mrtku bych zrovna rozstřílil Browningem, že jo? Že já ho momentálně nemám. Wow, a jak jsem ho kurva netrefil. A že si myslíš, že mi něco uděláš, ty vole, ty kreténe. Jo, ty mě pošla artillery, to je fakt srap. Za prvý používá AAčko jako tank, za druhý posílá artillery jenom protože mu dávám najevo, že je zasraný AAčko a ne tank. A za třetí tam kempí. A tam už u mě nějaké, pálí nějaký další AAčko, to je Vir Belvin, o co? Rando, hajzl. Tak ty se ještě budeš hýbat. Ty vole, přestaňte mě už ty vole. Fakt tak malý děcka. Gangbang zasranej tady na mě. Je to AAčko. Wow. Wow, koko, to je zasranej. Víš o tom, že jsi AAčko, že jo? Takže už by si měl teďka banka, můžu bych ho. Škoda. Škoda. Tak si dáme Churchilla. Teďka bych si mohl dát klidně i ten spit. Počkat. Já jsem chtěl něco udělat. Jo, aha, já ten Spitfire vlastně nemám ještě vylepšený. Já jsem chtěl dát protitankový střely do těch 20 mm, protože to tady je. A já vlastně mám tam teďka ty základní, které jsou hlavně průrazní, pokud se nepletu. Což znamená, že když do toho tanku střílím a je to fakt nějaký slabě pancířovaný AAčko, nějaký nakladák prostě, tak to prostě jdu skrz něj. Vůbec nic mu to nedělá, protože potřebujete střelit do něj. A jakože aby ta střela vybuchla vevnitř, aby to udělalo co největší poškození. Takže tady je možnost, že když máte prostě nějaký fakt velký dělo, třeba by to možná šlo i s tím Churchillem tady tím. Sorry. Tak, můžete třeba vystřelit do nějakého nákladňáku, prostřelíte ho a ta střela vybuchne až za ním. Protože je to prostě moc málo pancíře na to, aby to ta střela zaregistrovala. To je třeba na YouTube je to jedno video, kde prostě je tank s 88 a prostřelí francouzský nákladňák a nic mu to neudělá, že jo. Potom nehodáte na sere určitě. Takže, oj fuck. Přesně takhle dopadneš za to, že ty vole, pěkně to řidiče, au. Přesně takhle dopadnete za to, že používáte AAčka proti Churchillu, ty vole. Fakt inteligentní. Jediný, co mi udělal je, že mi zničil kukátko u kulomečníka a poškodil kukátka u řidiče. Wow, mi fakt hovno udělal. Jako v realitě by to bylo docela špatný, protože to by teďka ten přední kulomečík vlastně nic nevidí, že jo? Co to bylo? To byla střela, aha. Ne! Ty jsi mi tady fakt chyběl teda, no. Je, víte, co mi tohle připomíná? Video z YouTube, When Tanks Don't Die. Který je právě o tom, že se potkají takhle Churchill s Hedzrem a navzájem se nemůžou prorazit, že jo? Já ho sice prorazit můžu, jenomže jediný, co mu udělám je, že mu budu ničit to, že jo, ničit převodovku. Takže víte, co bych mohl udělat? Mohl bych zkusit to prdele vedle. Díky. Já jsem chtěl zkusit prorazit pás a potom, zničit pás a potom bych ho objel, že jo. Možná může se opravit? Já se nemůžu opravit vlastně. Do prdele. Já na tomhle tanku ještě jenom opravovací na blbosti, takže ten kulomet na věži už prostě zůstane nefunkční do konce bitvy. Nebo dokud nedojedu na obsazenou základnu, což bude asi momentálně problém. Viděli jste tu svini malou, jo? Jako hej, ale můžu zavolat pomoc? Tu opravu? Že on na mě míří. Malá štětka. Teďka tady vyjede a sejme to asučko, oca. OK, srovna to, jdu blíž. Asučko nám zrovna chcíplo. Od Vir Belvin, to ano, skvělý. Ten Renault mě by the way neprorazí z žádný strany, jo, takže toho se asi bát nemusím. Ale je to prostě otravný, když po vás takhle střílí. Takže vyfič už. Neser. Ale on mi vlastně dokáže znižit dělo. Oh fuck. To je velký fuj. Ne, to není velký fuj, v pohodě. Jenom panzer, wow.
Panzer trojka tam mě neprorazí. Přesně takhle. Virbel spam. Fuck se. To má už trup Panzer 4, takže to už je nebezpečné. Dík, že ses ke mně postavil z boku, hajzle. Ty seš tu, hej. Rychle na věž. Gunner, nice, a je mrtvej. Commander, pau. To by fakt pomohlo. Schoř, smrde, schoř. A hoř dál. Čupko malá, vole, já ti dám si myslet, si hrát na tank. Protože takhle vypadá tank, kurva drát, britský inženýrství. A pak, že nějaký Volkswagen, vole, a BMWčko, a MAN. Pff. Kam se to hrabená, co já vím, co tohle to dělalo. Dejme tomu, že Rolls-Royce, okej, Rolls-Royce dělal hodně věcí za druhý světový. Taky je nemácí okolo. Tak já jsem se ani nepodíval, já jsem se kouknul teďka na ten Churchill. Já jsem se chtěl kouchat svým krásným tankem. Churchill je hodně dobrý tank. To už nestíhám. Tohle mě samozřejmě zasází artilérii. Očividně mě tady někdo má hodně rád, že? Oj ne, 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 ne. Fuck's sake, zase tenhle. Ale hej, 4 killy, takže dobrý. 5 minut jsem přežil. Teď se prohráli. A jsem první, dohromady 6 killů. 3 smrti, wow. No, tak to jste neviděli tu. To jste neviděli Paulu, hej, ale někdy ji uvidíte. Brzo ji uvidíte, až budu zase, v nějaký bitvě, kde budu neustále dokola chcípat, tak Paulu uvidíte. Se nebojte. Jej, dostal jsem tuhle tu krabici, na kterou potřebuju klíč. Který se musím koupit. Hej, to jsem to dostal. Takovou customizaci. Wow, polská pancířová divize, tak to určitě. Supersonic key, potřebuji na tohleto. Násičáky jdeme študovat dál. Nice. No, tak to jste viděli Churchill v pořádně fakci. Ne, test drive, fuj. Koukneme se na crew. Nemůžu se tam nic to. Mám už tady teda tu smokovou středu? Nemám tady ještě smok, fajn. Crew u Churchilla, tady si taky nic nemůžu vylepšit. Můžu se překvapit. Tady taky nic. No, tak jak vidíte, Churchill je hodně dobrý tank, ty vlastně možná budu jezdit místo toho Shermana. Takže Sherman má lepší dílo. Ráži maj... Jo, on má... Ve všech lodech má lepší dílo, fajn. Takže budu spíš jezdit s Shermanem, no. No, tak Paulu jste sice neviděli, ale to jedno uvidíte příště. Brzo už uvidíte taky komet. Takže na to se těšte úplně nejvíc. Ale teďka, dáme pánové, já než to video ukončím, tak se tady ještě s váma, jenom tak, abych to natáhnul. I když já bez tak nemám zpeněžnění, ale to je no. Jak se to říká, prostě nemám prachy. Co mi to tady jako dá? Nějaký dekorace akorát? To mi dá nějaký, tady ty skiny jo, prostě. No Sherman 2 mi to něco dá. Mě zajímá spíše, myslím, mi to dá na nějaký věc, co já mám, nebo po případě budu mít. Zatím to vypadá, že moc ne. Nebo aspoň takhle na něco, co mám rád a používám to. Churchill Mark 1, tak to už je docela pozdě, jako. Case. Switch to shop. Personic key. Ježišmarja, to je drahý.
tak to je mi fakt hovnu. Prostě naserte, to je ztráta peněz úplná, za nějaký podělaný customizace, vole, to určitě. Už tak je to dosti pay to win. Kdyby mít přídavný pancíř. Za dlouho, fajn, skvělý. No, tak jo, to bude pro tohle video všechno. A uvidíme se zase příště, starec.